当に。Ten taky radši zpomalil, ale jak to viděl. Musím pochopit, že musím zahřát té pneumatiky. Je za to? Kurník, já se právě dívám. A jak si ty, která to je přes tu trávu? Ano, tady má jezdili tu rally, že? Tak si ho rád, on se svítit. A už zažívá. Tak on tě pouštěl, ne? Tady co? Ano. Tak třeba najdem tady, co víš. Když nějaký nevím.